Teď to bude mnohem vážnější. S tou mozkovou nemocí je fakt, že to je jako docela blbý, no? Jakože ten, kdo vymyslel strategii modrého oceánu, že opravdu, a že se nám to ještě tak zalíbí, že v podstatě to bude nejvíc symbolizovat to, co vlastně děláme nebo kam jdeme a čemu teda aspoň, myslím, že doufám, že většina z nás věříme a že zrovna teda jako na tom moři mě to fakt jako nejde, si řekněme upřímně, ale není to tak strašný, jenom jako prostě to jenom story, kdy jsme tady byli teda s panem inženýrem Petrem Kroupou a jeho krásnou manželkou, jsme byli právě na lodi, opravdu jsme jeli z jednoho ostrova na druhý. A to byly pořádné vlny, to nebyla žádná turistická lodička, prostě to byla prostě pořádná velká loď a prostě vlny byly obrovský a celá rodina se sesypala, kromě malého Petříka a o všechny se nás starali tady Kroupovi naštěstí, takže jsem si říkal, jako, že se nemusíte bát, je to na reálném moři, na tom symbolickém moři je to docela v pohodě, si myslím, že nám to může jít docela dobře. Tak, v každém případě to téma, který mám, je teda Modrý oceán, protože jsme tak nazvali konferenci. Myslím si, že je to správná doba na toto téma, protože si myslím, že jsme ušli 7 let, můžeme už asi ne bilancovat, na to jsme ještě moc mladí, abychom bilancovali, ale můžeme si říct, jestli ten směr, kterým jdeme, jestli se opravdu objevily nějaké výsledky nebo ne, protože já vždycky jsem dělával nějaký podnikatelský semináře na toto téma, tak vždycky to bylo takové jako slibování, že když půjdeme touto cestou, tak to bude vypadat tak a tak a dokážeme tohle a tohle. A mohly to být i takový sliby, pojďme to takhle dělat, ale taky to mohly být keci, že jo. To, na tom trhu kecají všichni a všichni říkají tohle a tohle. A když jsem si připravil tenhle seminář, tak vlastně jsem to dělal i proto, že jsem se sám potřeboval namotivovat a přesvědčit sám sebe, že to, co děláme, děláme dobře a že to má fakt smysl, protože jak žijeme v tom prostředí kolem nás, tak někdy to fakt působí takový, že zapomínáme, o čem ta naše služba je a proč vlastně tu práci děláme. A člověk zapadne do té denní rutiny a do toho taky, co do nás hustí konkurence, proč ona tady je. Sice to není konkurence, ale ona je to konkurence a oni tady jsou. A říkají ty stejné slova jako my, protože konec konců ty slova zní dobře. A bylo krásné, jsem to tvořil, tak opravdu to bylo sebemotivační, protože jsem našel miliardu důkazů toho a výsledků, hlavně té naší práce za tu dobu. Takže o to bych se chtěl podělit v té mé prezentaci. Takže sranda to se nebude, ale doufám, že vás to potěší stejně, jako to potěšilo mě, když jsem to dával dohromady. A v každém případě nebudou to úplně moc čísel. Oni tam nějaký budou, a nebo je to tak, jak bývá vždycky ta úvodní prezentace, kolik jsme udělali hypoték, kolik jsme udělali životek, kolik jsme udělali investic. O tom to určitě nebude, to jste si mohli přečíst, Vejsme Partners. Já si vždycky vzpomínám ještě ve starém režimu, tak takhle začínala vždycky hodinu a půl, bylo právě o těchto číslech. Tak ty tam nebudou, ty si přečtěte Vejsme Partners. Tak pojďme na moji prezentaci, jestli se něco pustí. Jo. Tak. Nejdříve je potřeba si říct, co vlastně ten modrý oceán je. A teď nemyslím, že to je dosahování nějakého unikátního prostoru, kam se náma nikdo nemůže a že to je nějaké odlišení. Ale co to vlastně znamená, ten modrý oceán? To, že to znamená pro toho, kdo se tou cestou rozhodne jít, že prostě to není jenom o tom vydělávání peněz, že to není jenom o tom, že na něco reaguju, ale je to vůbec o filozofii podnikání. Pro mě je to i o filozofii vůbec žití a fungování, o tom, jak přemýšlíte, jak žijete, co vás vlastně těší, je to samozřejmě o hodnotách. A já to mám, jsem to vyjádřil v takových 4 heslech, že strategie Modrého oceánu znamená to, že je nějaká vize, je nějaká dlouhodobá vize, že jsou nějaký dlouhodobý cíle. Já jsem četl a dneska se tím taky párka budu inspirovat, knížku Globální samoobsluha, vlastně, která je o Amazonu a o Jeffu Bezosovi. Tam mi se strašně líbí, jak on prostě furt si huskil to svoje, děláme to dlouhodobě, děláme to dlouhodobě, děláme to dlouhodobě a to nikdo nedělá a proto je to naprosto skvělý a proto je to správný a proto to nikdo dokáže zopakovat. A je to pravda, ono, když se rozhodujete, co budete dělat, a když se na to budete dívat v horizontu 10, 20, 30 let, tak budete dělat úplně jiné věci, úplně jinak, s úplně jinýma lidma v našem případě. Než když budete přemýšlet v tom krátkém horizontu, v tom, že teďka chci být úspěšný, že teď chci něco vybudovat, co dneska prostě přinese ty výsledky. To je diametrálně odlišný způsob fungování a vlastně právě i celého žití, protože vy pak se těšíte na ten, jako řešíte, jaký výsledky budou teďka. Přitom to vlastně není vůbec důležité, když to děláte dlouhodobě. A u toho Amazonu to bylo strašně do očí bíjící.
Znamená to taky kreativitu a neustále inovace. Víte co, lidi nesnáší změny. Principiálně nikdo nesnáší změny. Já taky konec konců nesnáším, když radím vždycky volal a řekl, hele, uděláme tohle. A já jsem viděl, ty vole, to zase bude průser. Prostě a ne jako, že by to byl blbej nápad, ale říkal jsem, to zase bude práce. Protože někdo to udělat musí, že jo? A teď jako kdyby se děsíte toho, co to jako... A teď jako a priori první myšlenka je ne. Druhá myšlenka je, může to dávat smysl, ale přinese to výsledky dlouhodobě. Takže bohužel Modrý oceán je o neustálých změnách, neustálých inovacích. A každý, kdo dělal někdy nějaké změny, tak ví, že to je těžký právě proto, že o těch musíte dokázat přesvědčit spoustu lidí a nejen o tom přesvědčit, musíte do toho dokázat zapojit. A ještě horší je, že se samozřejmě nikomu do toho nechce, a nejhorší na tom je, že budete dělat chyby. Protože každá změna je příležitost samozřejmě chybě. Příležitost tomu, že to je špatná odbočka. A takových prostě lidí, co jdou touhle cestou, co jdou hodnotovou strategií, dlouhodobě se snaží něco vybudovat, tak prostě budou dělat chyby, musí dělat nutně chyby. A samozřejmě to bude zase příležitost pro každýho k tomu, aby řekl, vidíte to, je to prostě špatně. Tím nechci říct, že bychom někdy něco udělali špatně, samozřejmě, to jako se nepřizná, ale prostě jo, je to tak. A druhá věc je, že to musíte dělat neustále. Mně se strašně líbil příběh Starbucksu, kdy Starbucks, když vznikl, tak ho založil týpek, který furt něco zkoušel. A díky tomu ta firma strašně rostla, protože ho to bavilo, že jo? Ho bavilo, prostě teďka zkusíme tenhle produkt a tenhle koncept a tohle. A vůbec se nebál, neměl žádný omezený, neměl žádný bariéry, byl prostě, neměl žádný box, do kterého by se zavřel a jel, což je prostě úžasný. A on jednoho dne, když už měli x tisíc poboček, tak si řekl, tak já se teďka jako odpočnu. A co se stalo se Starbucksem? No předal ho schopnému managementu a schopný management dělal dobře svoji práci. A za 4 roky nebo za 3, 4, 5 let mu volali, že to je všechno špatně. A přitom ten management byl schopný, oni dělali svoji práci. Jediné, co se stalo, co bylo špatně, že přestali dělat nové věci, přestali zkoušet nové věci. A ostatní kolem nich, vlci, ty se nebáli zkoušet nové věci. A zkoušeli nové věci a oni najednou... Starbucks nedělal nikdy žádný reklamní kampaně, on nepotřeboval dělat reklamní kampaně. A najednou se svět kolem nich změnil a najednou to byl normální management a dělali reklamní kampaně a dělali tohle, protože to dělali všichni, že jo. A byli tam najednou jiní, jako je McDonald, který zaváděl tohle. A najednou prostě Starbucks ztratil prostě srdce, že jo. Už to byla jenom mašina, která nějak fungovala, ale už ne tak dobře jako předtím. Takže znamená to kreativitu, neustále inovace. Samozřejmě znamená to všechny ty důležité slova, které jsou důležité při sportu, při podnikání, při čemkoliv, co je potřeba dělat dlouhodobě, odvahu vůbec tu změnu udělat, odhodlání ji udělat, odhodlat se k té změně, vydržet a počkat si na výsledky, protože jsou dlouhodobí. No a znamená to samozřejmě investování a budování hodnot. To je Modrý oceán. To je to, že se na to nedíváte, že chcete vybudovat profitabilní biznis, což je samo o sobě hodně těžký, to je logický, ale není to ta pointa. Když se podíváme, já vám ukážu pár příkladů, tak krásný na každém tom příkladu je, že ty lidi nezačínali s myšlenkou na peníze, nezačínali s myšlenkou na profit, nezačínali s myšlenkou vybuduju firmu a ta bude dělat třeba takovýhle zisk. A neopak může dělat takovýhle zisk. Samozřejmě, že z nich dneska jsou kurně bohatí lidi, ale to nebyla ta pointa. Protože kdyby byla, tak už dávno nepracují, už dále to nepušují, už dále bych se o to nepečovali jako vlastní dítě. A to všechno je Modrý oceán. Já bych chtěl ještě zmáčknout a nevím, kam to... A, už mě to něco objevilo. Znamená to především vždycky být jiný, dělat věci úplně jinak, než dělají všichni ostatní. A to je vždycky, a tím se automaticky zařadíte. Já si pamatuju, že jsme vyšli ven se sloganem finanční poradenství jinak, tak to je jako takový, že jako kdybyste přišli před všechny lidi na trhu a všem dali pěstí. Protože tím všem říkáte, vy to děláte špatně. A tak to nebylo nikdy myšleno. Oni to nějak dělají, podstatně je, že my to chceme prostě dělat jinak. Ano, jinak znamená lépe, oni to pochopili správně samozřejmě, že jo? Ale to není to podstatný, že jo? Tak mohli to dělat, zkusit dělat stejně dobře jako my, ale to už je jiná věc. Já jsem se teďka zvolil na začátek té prezentace, protože stále ještě jsme tam na začátku, naštěstí tady nefunguje ta obrazovka, takže tady neodbíhá ten čas, takže mám dost času, kolik potřebuju, jsem si zvolil právě pár firem jako ukázku toho, jak vypadá Modrý oceán u firem, které ho budovali desítky let. Všichni ty firmy známe. Všichni víme, jakým způsobem fungují jejich produkty, protože je vidíme před sebou denně, používáme. Některé jsou delší dobu, některé kratší dobu. Některé, je fakt, že tam je pár příkladů hodně, hodně starých firem. A jsou to vesměs firmy, které změnili svět, nebo aspoň změnili obor.
A přiznám se, mi tohle strašně baví. Mně se strašně líbí to, že to je vlastně možný, protože to prostě možný je. Takže jsou to lidi, ne firmy, ale lidi, kteří právě tvořili, bojovali, trpěli za tu myšlenku, často byli samozřejmě zhazovaní, protože říkali, tohle všechno je špatně. Jakmile někdo chce rozbít status quo, a oni rozbíjeli status quo, oni rozbíjeli stávající stav, oni disruptovali biznesy. Vemte si, že často to, co my říkáme, tak my říkáme všem těm, kteří na tom dneska vydělávali, nebo vydělávali předchozí ty strašné peníze, my říkáme, vy si je nezasloužíte, vy už je vydělávat nebudete, protože vy už jste dinosauři. Pro vás je konec starova. Já se nechci nikdy dočkat toho, že to jednou udělá někdo nám, takže my neustále musíme myslet na to, aby někdo nedisruptoval náš vlastní biznis něčím jiným, protože to je to, co přesně tyhle ty lidi, kteří si ukážeme, tak přesně to udělali. Oni vybudovali biznis tím, že změnili svět a někoho jiného pořádně naštvali. Ale samozřejmě ti si za to mohli sami, protože to mohli předvídat, akorát, že nedokázali změnit ten business model. Je to prostě jak ten příběh prostě s těma výrobcama ledu, kteří byli strašně bohatí, strašně se jim dařilo, furt vyráběli led, a když přišly ledničky, tak to nechtěli chápat, protože ledničky prostě, my máme led, že jo, proč bychom dělali ledničky? Navíc jsou drahý, neefektivní, nebudeme na tom vydělávat a my teďka chceme vydělávat teďka peníze. A to je přesně ten okamžik, kdy se rozhoduje o tom, jestli to někdo dělá, protože dneska to vydělává prachy, anebo ne. Když vezmu příklad v našem biznise, tak si vždycky vzpomenu na ING a v dobu, kdy jsme založili Partners. A přišli jsme tady a říkáme, hele, ta doba, kdy byly double management fee, už je dávno pryč. To jo, ale my tam máme 5 miliard předepsaného pojistného a nám to vydělává peníze. Já vím, ale teďka vám to vydělává peníze. Co bude za 5, za 10 let? Jako to mě má zajímat, já už budu dávno někde jinde velmi pravděpodobně, ale teďka potřebuji dělat peníze, teďka když to snížím, vytvořím produkt, který nebude takovejhle, tak tím si vlastně kanibalizuju vlastní kmen. Takže ano, kdyby ING vlastnil Franta nebo Petr, tak řekne, no jo, tyjo, ale tak asi by mohl být dostatečně chytrý, aby to udělal. Kdyby to vlastnil nějaký jiný Petr, který to chce prodat, tak samozřejmě logicky nebude dělat žádný změny a nechá to být, protože to prodá s větší hodnotou. A když to bude vlastně Steve Jobs, tak to právě pro mě neudělá, protože i kdyby měl přijít o prachy, tak bude princip toho, kdo je lídr. Kdo je prostě tady marka, kdo dokáže prostě vybudovat biznis, který bude fungovat správným způsobem. A to oni tady prostě nedokázali udělat a tu pozici ztrácej a už ho nikdy nezískají. Že jo? A je krásný vidět, protože v tom krátkém horizontu, ten krok před váma, to nevidíte. Vy nevíte, vidíte tady ten druhý krok, já budu furt jednička. Ještě třetí krok, já budu furt jednička. Ale tady udělám těchto 10 kroků. A tam se nepodívaj, tady už jednička nebudu. A až budu tam z toho pódia, tak už budu dávno úplně něco jiného. Takže prostě šli si za svoji vizi a za vyšším cílem. Krásný příklad, jak jsem říkal, Amazon. Jeff Bezos totálně disruptoval samozřejmě knižní biznis. A ten příběh o tom, jak vlastně on zničil x biznisů dalších. Protože on, když dělá ten svůj obchod se vším, tak vždycky se rozhodl, já tam zavedu nějaký odvětví, do kterého vstoupím, a v tom odvětví plánovali nějaké pravidla. A ty pravidla byly, že to jsou pobočky a všichni máme stejné marže a všichni fungujeme tak a tak. A když za ním někdo takhle přišel a řekl, hele, tady fungují tyhle pravidla, tak on mu řekl, hele, mě to vůbec nezajímá, jaký jsou tady pravidla. Pravidla jsou takový, jaký já si stanovím. A já si stanovu takový, no ne, ale moment, to tě nebudeme ránit, dostatou budou bojovat. No jasně, pojďte bojovat, pojďte si to rozdat, v pohodě. Pravidla určuju já, protože tohle jsou pravidla pro zákazníky. Tady zákazník bude určovat, co je správně. A pokud já to pro zákazníky dokážu dělat takhle, tak já to dělám takhle a vůbec mě nezajímá, že vaše pravidla jsou takovýhle. A také se popral s každým. V nějakých odvětvích mu to vyšlo, v některých mu to nevyšlo, protože nepochopil, že ty pravidla, proč to odvětví tak funguje, dávají smysl. A on to neviděl. Takže prostě pro tu svoji bitvu prohrál. Ale dneska víme, že většinu těch bitev vyhrál a pravděpodobně ještě tak 10-20 let jich bude x vyhrávat a bude měnit odvětví jedno za druhým. To stejný samozřejmě Apple, přestože já na nakousnutý jabka nejsem a iPhone nemám, a ty další i věci taky nemám, tak prostě je potřeba si uvědomit, jak dokázali změnit neskutečným způsobem konzumaci hudby. Když si vezmete, kolik obchodů fungovalo a kdo z nich to dokázal online udělat? Nikdo, protože se furt dívali jenom na ten svůj koláč, my fungujeme takhle, máme tyhle obchody. Všechny ty obchody, dneska, že jo, já jsem vždycky nakupoval, když jsme jezdili s Mikem do Británie, tak jsme vždycky nakupovávali na Oxford Street v Londýně, že jo, dlouhá ulice, a když jsem tam kupoval levný počítačový hry, tak jsem tam běžel do těch Virgin Storeů a tak dále. A teďka tuhle jsem si tam právě chtěl taky zaběhnout a on tam nebyl. A mě to nedocvakne souvislost. A on tam nebyl, protože prostě Apple udělal iTunes, Apple udělal iPody, Apple udělal prostě úplně jiný systém
změnil pravidla biznesu, no a ty obchody už se hold neuživí, už tam prostě být nemůžou a nebyli schopni se přizpůsobit té hře, protože se nebyli schopni přemýšlet v užitku, přemýšlet v tom, ne jak prodávat furt ten svůj produkt, ale jak přemýšlet, jak můžu ten užitek dát tomu klientovi. A to je ta pointa. Prostě jasně, že lidi by mohli furt konzumovat hudbu stejným způsobem. A když to jde vymyslet líp, tak proč to neudělat? Jasně, že ti, kterým valí stávající biznis na tom starém modelu, to nebudou chtít dělat. Přitom právě oni by měli chtít, ale oni nepřemýšlejí v užitku, oni nepřemýšlejí v klientech. Oni přemýšlejí ve svém produktu a to je velký problém. Podobný Google, ten změnil mraky odvětví, to je továrna na inovace, že jo? Sice udělali jednu velkou, ta jim vydělává peníze a teďka mění všechno další a nemuseli by. Ty borci už si jenom hrajou, oni už hledají jenom, jako co všechno by dokázali změnit a něco jim vyjde, něco jsou totální nesmysly a nevyhrajou je, ale prostě spoustu dalších změněj a přemýšleli jenom, jejich zadání vždycky je, najděte mi, kde můžeme lidem zlepšit jejich život. A ideálně všem na celé planetě. Když to dokážeme, tak budeme mít skvělý biznis. Ano, na začátku to bude stát strašný peníze, strašný úsilí. Ano, 20 let nebudeme vydělávat peníze. Ale pak ten trh bude náš. A takhle oni dneska přemýšlejí. A našli bychom samozřejmě v historii mraky. Ford, automobilová revoluce, AT&T, tehdy Bell Communication, revoluce v komunikaci, že jo, prostě vůbec, že si můžeme zatelefonovat. Zase, že vůbec někdo přemýšlel o tom, že by to šlo udělat jinak. Zapos, který udělal revoluci vlastně v, jako vůbec ta blbá myšlenka prodávat boty po internetu. Koho by to napadlo prodávat boty po internetu? Koho by vůbec napadlo kupovat si boty po internetu? To jsou nějaký divní lidi, že jo? Teď přece si to nevyzkouším. Ale pak přijde myšlenka, a co bychom jim to poslali, oni si to vyzkouší, když jim nebudou sedět, tak je budou chtít vrátit a my je v klidu vrátíme. No to nemůže fungovat, přece si nevydělají peníze. Jasně si nevydělají. První měsíc si nevydělám, druhý měsíc, dokonce ani za rok, dokonce ani za dva si nevydělám. A za 5 mám miliardu dolarů obrat. A najednou to funguje. Najednou je to úplně něco jiného. A najednou je úplně jiná firemní kultura. A prostě změnili totálně obor. Ano, všichni ti, co se tomu nedokázali přizpůsobit, se museli nakonec dokázat přizpůsobit. A nebo padli. Walmart totálně změnil způsob nakupování Američanů. Já jsem doteďka nebyl, až když jsme byli na Havaji, tak jsem se tam zašel, je to fakt teda děsivý. Opravdu je to symbol té americké konzumní. Ale jako zároveň je to úžasný, prostě jaký brutální masokombinát to je. General Electric, to jsem ani sám nevěděl, co všechno dokázal změnit. Už jenom ta zárovka, že jo, se docela hodila. Zase to, že takhle přemýšleli v inovacích, ve vylepšování, jak by to šlo udělat jinak, proč bychom furt používali olejové lampy. Disney, pohádková revoluce a neskutečný propojení, úspěšný propojení biznesu a vůbec postaviček, který dokázali vymyšlet. Netflix dneska prostě totálně změnil videopůjčovny, změnil způsoby konzumace videoobsahu. Facebook, McDonald's, eBay, Alibaba, PayPal a mraky lidí, firem, ale lidí, zatím jsou konkrétní lidi. To není Česká spořitelná Erste, to není, nějaká jiná korporace, která je vlastně na jinou korporaci, která je vlastně na jiná korporaci. Ne, ty jména jsou lidi, to je konkrétní člověk, konkrétní lidi, kteří za to dýchají, věří, že něco mění, že něco budují a to je prostě na tomto úžasně krásný. Takže ať už to vypadalo šíleně, a i když se jim často nevěřilo, i když bojovali proti zážitému a hlavně bojovali proti předsudkům, mnoho z nich několikrát zkrachovalo, to je krásně vidět, tak Amazon v podstatě české to vždycky měl zkrachovat, měl strašný štěstí, že vůbec neskrachoval. A možná, kdyby měl zkrachovat, tak zase to možná zařídí, ale prostě neskrachoval. Protože ono jednou za často vyjde, jednou to nevyjde. Šli nahoru i dolů, zažívali úspěchy, neúspěchy, často samozřejmě s tím, že přišly krize a nepřišly krize, někteří fakt měli štěstí, že ve správnou chvíli udělali správnou věc, ale nikdo z těch firem to neměl úplně jednoduchý. Nechtěli majetek, chtěli změnit svět, to se mi na tom líbí úplně to nejvíc, na ta první myšlenka, se kterou to dělali. Věřili své vizi, věřili v hodnoty, věřili hlavně v sebe, to, že to dokáží a nakonec zrovna ty, co jsme si ukázali, to dokázali. Samozřejmě spousta nich to nedokázalo a ty si ukazovat nebudeme, že jo. Kde je náš modrý oceán? Kde my vidíme vlastně to, kam jsme se posouvali a proč se v té oblasti posouváme? Naše konkurence to často používá, oni jsou ty tyrkysový mozky. OK, dobře, tak naše tyrkysová revoluce, když chtějí, klidně, mě úplně jedno, jak se to bude jmenovat. Jsou to takové věci, které jsou často nenápadné. A v dlouhodobém horizontu, ale dohromady, všechny zaraz, dělají neskutečné změny, které samozřejmě vnímáme často jenom my.
často je vnímají jenom naši klienti, ale dlouhodobě je bude vnímat ten trh a čím dál víc konsumců, ať už je to s tím ve spojitosti, jak se ostatní firmy prodávají, jak se mění pravidla hry a tak dále. Tak jsem vydoval několik takových revolucí. První revoluce ve finančních službách obecně. A za mě je to to, že děláme to, o čem ostatní jenom mluví. Což je ta základní rozdíl. Banka, pošty, pošta, půly, samozřejmě všichni poradci, všichni prodávají produkty. I když půjdeme, já nevím, tamhle do brokeru, který ještě je relativně slušná firma, tak stejně jejich hlavní rétorika a jejich hlavní věc bude prodej a produkt. Dva nejčastější slova. A začne to právě u Petra Hrubýho. Já si vždycky pamatuju, že u nás, když já jsem začínal, tak produkt bylo zakázané slovo. To se nemohlo používat produkt, protože produkt je vlastně špatně, produkt je jenom nástroj, to vůbec není důležitý. Prodej je vlastně taky pro nás špatný slovo. Ano, pak jsme si už dneska víme, že prodáváme hlavně sebe, prodáváme prostě to, co umíme, takže tu službu, ale o tom to prostě není. Pro všechny tyhle, zejména banky, pošty a tak dále, je to prostě jenom ten biznis. Tak, jak já vidím Partners a tak, jak podle mě Partners děláme, tak prioritou a centrem zájmu je klient. A klient, který má analýzu a má finanční plán, centrem zájmu je právě ten klient a centrem zájmu je ten produkt. Už jen proto, že to je správná biznisová strategie. A proto mě neskutečně vysírá každý vedlejšák a neskutečně mě štve každý, kdo prodá jeden produkt. Kdyby to byla hypotéka, tak prostě mám fakt s tím těžký osobní problém, protože to není to, co děláme a je to špatně. Prostě naše služba je to, co všichni ostatní nedělají. Je to, že se díváme na potřeby přání klienta v dlouhodobým, krátkodobým, střednědobým horizontu a na tohle navazujeme to, co mu má pomoci. Ne, že někdo umí skvěle prodat hypotéku, takže ji prodá, ale to je to, co dělají banky. V čem se to odlišuje? Jenom to, že má na výběr? To má být ta přidaná hodnota naše? A to chápu, že u těch hypoték, ano, mohl bych říct, hypotéky jsou vlastně dobrý produkt, je to složitý produkt, je to produkt s přidanou hodnotou a samonosný produkt, dejme tomu, ale prostě furt nejsme makléři, to je ten základní rozdíl, protože pak budou někteří, kteří budou prodávat jenom ty pojistky, pak budou ty, kteří budou prodávat jenom ty investice a to je to, co přece neděláme. Pokud jo, OK, přidejme elektrickou energii, taky jako přidaná hodnota, přidejme prostě tamhle batohy, že jo, taky se dají sehnat nějaký levnější než ostatní a můžeme prodávat jednotlivé produkty, ale dokud se budeme soustředit na lidi, a na jejich finanční život, což pozdraví je druhá nejdůležitější věc, tak by to mělo být jinak. Komplexnost vše pod jednou zprávou, protože to je o té osobě. A samozřejmě ideálně dělat všechno. Důkazy, že to tak je, když se srovnáme s trhem, tak už jenom složení obratu, 25% hypotéky a úvěry, 25% investice, 35% životní pojištění a 15% zbytek, je něco, co vám neukáže žádná firma. Žádná firma nemá tohle, takže každý bude mlet o tom, děláme analýzu, děláme všechno, ale OK, ať to ukážou v číslech. Ať ukážou, že dělají všechno, co klient potřebuje ve svém finančním životě. Ať dokážou, že to dělají u klienta komplexně, protože pak dokážou, že jejich lidi jsou hodnotově na straně klienta. A ne to, že prodávají produkt, který zrovna je někdo naučil, anebo který prostě umějí prodávat a že hledají mezeru v portfoliu. 2/3 průměrného pojistného na trhu, ale 2x vyšší pravidelné investice. To, že průměrné pojistné u nás je nižší než u průměr, prostě proto, že to děláme pro klienty. A prostě proto, že krytí je důležitý, ale zároveň víme, že investice dokáží taky vydělat docela slušný peníze, asi možná i víc než ty pojistky. 40% tržní podíl v investicích, 60% a v hypotékách, 60% podíl v penzích, teď nemyslím jako s bankama, ale v tom našem segmentu, že když vezmu ty dvě asociace, jak jsem posílal takový ty čísla, srovnání čísla naše a asociací, a 90% všeho, co se dělá v bankovních produktech. Přestože to nejsou moc provize, tak stejně to děláme, protože víme, že prostě je to součást toho klientova života. Mohli bychom to být 100x ještě lepší, a určitě bychom se neměli uchlácholit tím, že jsme jednoký mezi slepými. Ale já v tom cítím ty hodnoty a to, že ty lidi ve firmě prostě, že jdeme za tím stejným cílem, že tohle je něco, co to ukazuje, něco, co to potvrzuje. 4,5 smlouvy na rodinu v prvním roce. Jasně, že já vám budu vždycky psát články, že mi to štve, že by to mělo být správně víc. A na druhou stranu všichni víme, že první portfolia jsou těžký, klient něco má, a my se pak uvážeme u servisu, že to je ještě lepší a že by to mohlo být ještě lepší. Smluvně nedoktutelní klienti. Víte co, to je, asi někteří víte, že máme nějakou transakci, o které ještě nemůžu moc mluvit. Jejich součástí bude převzetí prostě něčeho s něčím. A to s něčím jsou třeba i klienti konkurenčních firem.
A když se jich zeptáte, dobře, takže když to převezmeme, tak my jako ty klienty, jako no jasně, no moment, takže jako chcete říct, že ty klienty, co má Fincentrum Broker, jasně, ty jsou naši. Ty normálně oslovíte, počkejte, víte, že na vás budou naštvaný, no, asi jo, no, ale jako ten klient je náš. Nás to nezajímá. Jasně, ale fakt budou naštvaný. Ne, ten klient je náš. Víte co, my jsme fakt jediná firma, fakt opravdu jedna jediná firma, která má ve smlouvě podepsáno, že nám prostě nemůžou oslovovat klienty. A pamatuju, jak jsme s Vlaďkou seděli prostě tamhle s Rajfkou a vysvětlovali jsme, že ne, že radši skončíme s nima spolupráci, než bychom přes tohle couvli. Že prostě to neexistuje. A že za to vždycky budeme bojovat, prostě proto, že to je vůbec ten princip. Takže nedotknutelnost klienta. A to, že děláme takové věci, jako jsou likvidace, se v tom článku, v té anketě na to schválně ptal, protože v tom vidím obrovskou přidanou hodnotu. Loni těch žádostí bylo asi, já nevím, 800, a který, jako řekněme si na rovinu, bylo by dobrý začít tím, že nejdřív se podíváte, jestli jakože chtít pojistné plnění ze smrti, když klient neumřel, není úplně jako dobrý nápad. To schválně zveličuju, ale jsou tam takové věci, jako že klient chce pojistné plnění za invaliditu a nemá pojištěnou invaliditu, takže je dobrý si to ohlídat. V každém případě 113 lidí, kterým to pojišťovna zamítla, tak jsme pojistné plnění zařídili. Což si myslím, že je o, no, 115, což je přesně o 115 víc, než to mají všichni ostatní. Pak jsem si říkal, že se potřebuji taky podívat na to, jaký jsou vlastně výsledky té naší práce. Proto jsem zase dal tu otázku. A pojistná plnění loni naši klienti z našich produktů, jenom z těch našich produktů, naši klienti ze životního pojištění od pojišťoven dostali 400 milionů korun. 400 milionů korun dostali naši klienti. Z neživota bohužel jenom 110, ale je to dáno tím, že taková interní síť Allianz dělá asi tak 15x větší objem v neživotě, ale někdo to aspoň pro ně udělá, když už to nejsme my. Neživotní pojištění 110 milionů, životní 400. Teď si jenom vemte, okolik ten život by byl mnohem horší, kdyby to neměli, protože proč, jako já bych ušetřil by peníze na pojistným, to je tak jediný, ale nedostali by těch 400 milionů. A to je princip toho, proč pojištění má smysl. Já myslím, že není špatný si to jednou za čas připomenout, že to je důvod, proč to děláme. Že přesto, že pojistky můžou být, a oni jsou drahý, a oni jsou takovýhle, nebo takový volaký, a vlastně nic z toho nemám, když mám rizikovku, tak jenom platím a nic nedostávám. Ale tohle je ten důvod, proč to děláme. A za tímhle jsou konkrétní životy lidí. Samozřejmě u bydlení je to snadný, 9242 zafinancovaných bytů, domů, myslím si, že taky není špatný. V investicích 7 miliardy 350 milionů korun máme dneska ve fondech, ve všech tady těch čtyřech hlavních, Partners IS, Concek, AXA IS, Pioneer. Když si vezmete, jak by to vypadalo, kdyby to měli v bankách, když to bylo takhle, samozřejmě to včetně pravidelných investic, u AXI je to samozřejmě mraky v AXA kontu, takže zhodnocení nic moc, přesto se majetek klientům za loňský rok navýšil o 300 milionů korun. 300 milionů korun je čistý nárůst jejich majetku díky trhu. Díky prostě tomu, že to nemají na bankovním účtě, že to nemají pod polštářem. Prostě konkrétní výsledek naší práce. Kdybychom ji nedělali, tak to tam není. Kdyby bylo na bankách, tak to tam nebude. Kdyby bylo na poště, tak to tam prostě nebude. A bude, ty peníze budou vydělávat úplně někomu jinému. Revoluce v odpovědnosti. To, že alfou a omegou všech ostatních biznisů je počet nosičů smluv, bez na to, kdo to je, co dělá, jaké je, jestli má exekuce, nemá exekuce, má maturitu, nemá. Prostě jestli vůbec jako, prostě je to taková ta klasický přirovnání, jakože dobře dýchá, tušku udrží, moč taky, takže v pohodě. Bez toho na osobní schopnosti, bez toho na dovednosti a kvalitu. A jasně i v jiných firmách je spousta schopných lidí, všichni to víme. A ve smyslu to otázka náhody. Neukončuje se, bere se všechno, lidi i smlouvy, protože se nenese odpovědnost, nenese se dlouhodobá odpovědnost za tohle. Teď kolikrát dneska už narážíme na firmy, na klienty, který, no mě to radil ten a ten z té a té firmy. A ta firma už neexistuje. Prostě jim je to jedno. Takže ta odpovědnost tam není žádná. Řešíme, kdo může pracovat v Partners. Tak to funguje u nás. Neseme odpovědnost za současné i bývalé poradce. To je velká věc. Nést odpovědnost za i bývalé poradce, za systém reklamací a etický výbor, budování brandu, dostupnost a viditelnost Partners. Teď to je právě ta základní myšlenka, že z temnoty výjdu na světlo, něco tam pořeším, zajdu do temnoty, kdyby náhodou něco, tak už mě v té temnotě nikdo nenajde. Ale my nejsme v temnotě, my jdeme vidět, proto jsme investovali do brandu, investovali jsme do reklamy. Přestože víme, že to, že máme nováčky a to, že rosteme, tak to bude logicky generovat nějaké množství nekvalitní práce, bohužel.
Já věřím tomu, že dneska to naše know-how to dokáže omezit na minimum, ale vždycky to tam bude, ale my za to hold poneseme odpovědnost, protože je to součást našeho biznesu. Důkazy? Investiční poradenství, to, že za to neseme plnou odpovědnost, že můžeme radit. Bez pokuty po státní kontrole, či nebo to udělá za nás, protože zatím všichni ostatní pokuty dostali. Etický výbor tady řešil 97 případů a řeší. Prostě jsou to lidi, kteří jsou nezávislí, kteří asi prostě, kteří se do toho nenekají kecat, protože mají rádi partners a podle toho fungují. Watchdog, 378 řešených smluv, samozřejmě, že by bylo chybných, ale tolik smluv se prověřovalo, spousta z toho bylo jenom nedorozumění, spousta toho bylo takový, že dalo by se to udělat jinak, a pak tam bylo jako 100-200 případů, kteří řekli, že ne, že to prostě nejde takhle udělat, že to je poškození klienta. 270 reklamací klientů, z toho 120 oprávněných a 700 tisíc vyplaceno a odškodněno klientům. Dneska 50 viditelných a dostupných poboček. A když vezmeme nábor, tak 971 poradců jsme ukončili my. 971, myslím, že by to jakákoliv firma udělala za ten rok 2014. 971 poradců, ano, oni mohli něco ještě nosit. Jednou za čas nějakou smlouvu. Ale jaký by nám dělali brand, jakou by nám dělali reklamu. 475 trainee neprošlo supervizí. Bylo by hezčí, kdyby prošli. Ale to bychom chtěli všichni, ale bohužel se nedá se nic dělat. HPP fakt nesnáším a osobně, já jsem na to čím dál víc alergický, zabiju každého manažera, který se ve svém týmu dobrovolně nechá někoho na VPP dlouhodobě. Prostě mně přijde, že to tak nechutně sráží to, pro co všichni 10, některý z nás 10, 12, 13 let pracujeme, proč dýcháme, že mi to přijde nechutný. A každý si čáhnete do svědomí, podívejte se na svoje vedlejšáky. A já vnímám jako benefit to, že dáme možnost někomu si nastartovat svoji kariéru a že půl roku u fakt top lidí, kteří prostě mají velké závazky, velké odpovědnosti a velké náklady, jim dáme možnost 3/4 roku prostě pracovat na vedlejšák. Ale tu odpovědnost nesete vy a ten trh už na to dneska není moc zralej na takovouhle odpovědnost, ale OK. Ale víc ani ťuk, prostě ne. Protože tím zhazujete nás všechny tady, jak sedíte. Každý do tohle povolí. A každý manažer, každý ředitel za tohle nese odpovědnost. Protože je to nesprávný. A pokud to myslíte, že to je správně, jste v nesprávné firmě. Pokud si myslíte, že správný tam nechávat to vedlejšáka, mě nepřesvědčíte. Zkuste mě přijít přesvědčit, nepřesvědčíte mě, rovnou běžte do jiné firmy, kde jim to bude ukradený. Jste špatně. Revoluce v produktech a službách. Všichni podávají standardní věci, my se díváme jak na pojistné podmínky. Krásný příklad Forte, ČSOB, super provize, super následná provize, super ceny, to je mega levný, že jo? Takže vysoká provize, nízká cena, to je jako když přijde někdo za klientem, řekne klientem, mám pro tebe skvělý produkt, bude ti to garantovat 10% výnos a ještě ti dáme provizi 20%, dostanu já teda. Takže to je skvělý, logicky, kdo by to nechtěl. Už v principu je podezřelý a dopadlo to jako velký průser. My jsme byli jediní, kdo se podívali do pojistných podmínek a řekli jsme, že fakt ne. Podepište nám tenhle papír vážní představenstvo, že takhle to myslíte a že takhle to bude správný a my to do toho portfolia dáme. Nikdy nám ten papír nepodepsali. A samozřejmě pak z toho skončil obrovský průser ve všech firmách, kteří to prodávali, jenom ZFP jde samozřejmě furt dál. Analyzujeme a vyjednáváme všechny aspekty smluv. Každý produkt musí projít analytickým oddělením a musí být schválený PMC. Důkaz, ať už jsou to bezkonkurenční nízkonákové pojistné produkty. Já myslím, že ta konkurence se naučila reagovat logicky, ale jsou to jenom demagogické keci. Když se člověk podívá na parametry, tak to se nemůže být jasné. Mě mrzí, když někdo narazí, no jo, ale oni mi řekli, a já jsem se podíval toho produktu a fakt to tak je, že vstupní poplatek je 180, to znamená, že vy máte prostě 180 a vlastně nás okrádáte a ten produkt je vlastně stejně drahej. Jasně, takovýhle střípek, já pak ukážu produkt, jasně, a pak je tady produkt, který má 110. To znamená, že doplácíme, i to je nesmysl, nehraje vůbec žádnou roli, to nemá vliv na ten produkt. To je jako, když vytrhnu jeden poplatek z 10, který tam jsou, nebo z 5, který tam jsou, který určují k celkovou konstrukci produktu. Prostě, když se člověk podívá na všechny čísla, je to naprosto jasný, ať už je to nákladovost nebo jednotlivý poplatky. Naše produkty všichni znáte, ať už jsou, a je to v oblasti investic, v oblasti pojištění, i v oblasti neživotního pojištění. A samozřejmě zrovna v této oblasti víme, že musíme růst dál a musíme se tam vyvíjet dál, ať už jsou to úvěry pro podnikatele i na auta, online sjednání neživota, peer-to-peer, reverzní hypotéky a tak dále a tak dále. Snažíme se dělat revoluci v dlouhodobé péči o klienty. Teď už trošku teda zrychlím. Kromě bank se všichni smířili s tím, že bude stačit apelovat na poradce, dělejte servis, je to strašně super, je to důležitý. A tím to hasne.
Přestože víme všichni, že to prostě není reálný u 100% klientů. Bavili jsme se o tom milionkrát. Systémově a investičně neřeší nikdo, protože to není důležitý. Dokud ten stroj jede a přináší nový a něco generuje, jednou za čas něco přepojistí, tak je to funkční. Za nás máme servisní strategii, to znamená, víme, přemýšlíme vůbec nad tím, jak to dělat, jaký kanály na to použít, jak se postarat o kterého klienta, jaký nástroje na to použít, jak kdo co má dělat poradce, co má dělat servisní poradce. Snažíme se implementovat data mining, campaign management, snažíme se vytvářet nástroje ve FIPu, přestože víme, že ve FIP je nějak zaměřený na některé věci, což na začátku bylo především data o klientech a finanční plány, tak dneska postupně se mění právě na to, aby se v něm dal dobře servisovat, aby se dali dobře vybírat klienty a tak dále a tak dále. Takže centrální systém servisních nástrojů, proces, takzvaný servisní agent. A ono to nese výsledky. 7 000 smluv neživota přes call centrum, což zase nikdo nemá. 50 000 bankovních notek ze servisních kampaní, to, kdy vybíráme nějaké servisní vzorky, což je velmi slušný. Páteř newsletter, který odchází na 160 000 mailů a plus, záchrana smluv, 80 milionů zachráněných provizí v rámci záchrany smluv. Dneska už to ani nevnímáme, už to děláme tak dlouho, že podle mě na tím nikdo z vás ani nepřemýšlí, že někde existuje nějaký 5 lidí na call centru nebo 6, který sedí a jenom telefonují na všechny klienty, snaží se dovolat teda nejdříve klientům, který jsou ve skluzu, kterým by ta smlouva mohla spadnout. A většina smluv se fakt podaří zachránit, protože ty lidi o tom často ani nevědí. Záchrana smluv, super, 50 partners marketů, 20 servisních smluv jenom za čtvrtý kvartál přes franchise. 60 servisních poradců dneska, v roce 2014 udělalo 426 smluv a 15 000 servisních jednotek, tam to taky může růst. 1,9 milionů servisních jednotek u klientů, který máme déle než rok. 2,6 smluv na rodné číslo, co znamená na domácnost je to přes 5-6 smluv, což je 40% nad trhem. A myslím, že jsme dneska vyřešili problém 100 000 sirotků. On samozřejmě část se přesunul do takových těch sirotků, o kterých nevíme, že jsou sirotci, ale minimálně už sirotky nemáme oficiálně. To ostatní nemůžou říct. Revoluce v akvizici klientů a provázání offline online. Zase prostě myslet si, to si mysleli všichni, to si myslel Barnes & Noble a to si mysleli všichni, že online nebude důležitý. Ale online prostě důležitý bude. Nikdy nenahradí online poradce, nedokáže to. Protože dokud online, dokud poradenská práce bude o vztahu dvou lidí, o rozhovoru dvou lidí, o potřebách, tak online nikdy nenahradí poradce. Ve chvíli, kdy finanční produkty budou o prodej, tak online nahradí poradce klidně. Protože online nahradí vždycky prodejce, nikdy nenahradí poradce, nikdy. A to je podstatná věc, ale na druhou stranu lidi v onlineu budou hledat informace, budou přesto realizovat věci a my tam musíme být a musíme tam být silní. A upřímně, pokud nepočítáme krádež některých SMSek a podobně, které obvolávají databáze, tak všichni fungují furt stejně. Sežeň si někde nějaký klienty, nějak to určitě půjde. Nové formy spolupráce mezi poradcem a mezi jakýmkoliv subjektem. Ten nástroj máte, mrzí, že to spousta ještě furt nezná, ale my jsme tak strašně flexibilní v tom, jakou spolupráci můžete nastavit s subjektem, který vám schopen dodat klienty, se kterým jste schopni shareovat to, že OK, ty mě dodáš tady, vlastníš tady firmu, máš tady 300 zaměstnanců, já když budu dělat exkluzivního poradce a moji lidi exkluzivního poradce pro všechny tvoje zaměstnance nebo celý management, jsme schopni ti tady dát tady takový a takový podíl a tak a tak a my to umíme zprocesovat. A samozřejmě se na tom podílí centrála, podílí se na tom všichni. Online spolupráce a projekty, e-commerce a lead managementu jsme dneska nejdál, protože a jde to vidět ať už tím, že máme vlastní média a dneska Ušetři funguje skvěle. Spolupráce s Mafrou, spolupráce se Seznamem, to se ještě dneska moc neví úplně, chystaná spolupráce s ekonomií, kde jenom řešíme, jakým způsobem to uděláme, jestli zase uděláme podobně jako s Mafrou, anebo to uděláme na jiným webu speciálním, což taky má slušnou návštěvnost. 2014 jsme předali 7800 leadů a vygenerovalo to 51 000 jednotek, což má ještě víc než servis a jiné věci. Jenom za leden a únor ale, už to bylo 1900 leadů. Jenom za dva měsíce, to byla čtvrtina toho, co to bylo za celý loňský rok. 2014, 28 000 bankovních notek ze spolupráce s realitními kancelářemi. Tady samozřejmě 95% padá na Karla Marouška, takže kdybyste se to od něho naučili, jak to dělá, tak bychom mohli dělat řádově víc. Nebo tak 90%, ani mu zase nefandím. 2014, nový firemní obchod vygeneroval 1800 smluv, 20 000 bankovních notek a více než 300 nových firemních analýz, ale to není to, co vygeneroval obchod těch klientů, bohužel. Protože spousta z nich,
A mi se líbí, jak to třeba dělá tamhle nový ředitel Jirka Milník, který takhle vlastně se mu takhle vlastně daří i budovat tým, protože ví, že když získá nějakou firmu, tak ta firma znamená opravdu třeba těch 300 zaměstnanců a ví, že když dáte, umíte dát někomu práci, tak pak umíte dát někomu práci a máte lidi, kteří pro vás můžou pracovat a multiplikujete svůj obchodní potenciál podnikatelský. A my to umíme na to nastavit nástroje a spolupráce. Revoluce v odměňování, investování do biznisu. Sice vždycky říkáte, já bych chtěl víc v tomhle, chtěl bych tady tyhle ty věci a tady by to mohlo být lepší. A tady mě říkají, že mě dají větší provize. A když se na to podíváte celkově, tak většina firem dělí 70-30, maximálně 75-25. A pak už jenom investuje do základní podpory centrály. Ta prezentace bude k dispozici, takže si to pak můžete všechno přečíst. Pro mě podstatná věc, že umíme dneska skvěle zaplatit i za vedení VIP poradců, za vybudování VIP poradců, i za franchízy. To, že prostě, že když si spočítáte, VIPka se může dostat až na 7,5 euro a přesto ještě z toho vyplatíme rozdílovku 12%, má 1,2 euro, u franchíz 75 a 10. To, že VIPka a franchízy se můžou dosáhnout nejvyšším následným na trhu, zároveň manažeři můžou budovat všechny tyhle kanály a mají z nich rozdílovku. Do toho samozřejmě půleurovej bonus, který byl loni 23 milionů korun. Partners renta, tak to je tak pro nás tady ten stůl, ale taky se z toho musíme mít nějakou motivaci, 22 milionů. Bonusy za růst, 12 milionů. Zvýhodnění hypoték. Jenom to, že dělíme jinak u hypoték než ostatní, bylo loni 11,8 milionů a do toho ještě bonus za objem hypoték 2,5 milionů. To, že vyplácíme provize u partners investiční společnosti, u fondů, který nemají vstupní poplatek a vyplácíme provize, no ať co umíte představit, to bylo 5,7 milionů korun. 5,7 milionů korun se vyplatilo na provize za něco a jednou se nám tenhle přístup bude hodit, až bude regulace. Protože my se na ty peníze dlouhodobě klidně počkáme. A to je přesně ta ukázka. My už to dneska děláme. Prodáváme fondy, kde není žádný vstupní poplatek. Víme, že ta investice se to v horizontu XX let vrátí. A jsme za to schopni zaplatit. Budget na vzdělání 1,6, dneska budget na marketing, včetně regionální kampaně, včetně příspěvku na loga 5 milionů, příspěvky na auta a tak dále. A to není důležitý. Pojďme se podívat na to, jak to vypadá v celkových číslech, něco, co si každý může ověřit na justici.cz nebo v obchodním rejstříku. Hrubá marže firem. Dle justice, protože my jsme posledních pár měsíců naše právní věnovalo dostatek času, aby bombardovalo obchodní rejstřík, aby všichni museli dodat jejich výkazy zisku a ztrát. A z nich vychází jedna jednoduchá věc. Tohle je podíl mezi celkovýma tržbama a nákladama na ty tržby. To znamená především provizníma nákladama na tržby. Partners Group SK si neřešme, ten jsem si tady dal jenom jako příklad toho, že se dají vydělávat slušný prachy. AVD Swiss Life 22% rozdíl, Broker Consulting 21%, Fincentrum 20%, OVB 19,5%, INSIE 17%, Broker Trust 13%. U Partners je to 17%. 17%, ale v tom není náklady na lidi, ty jsou ještě bokem, všichni samozřejmě mají bokem, a v tom nejsou investice. 201 milionů korun rozpočet loňský rok vyplacených věcí plus investice, počet investice není náklad, investice tam nikdy neprovede, to se provede strašně dlouhodobě. Do všech těch věcí, které děláme. A do toho samozřejmě kryjeme dluhy poradců 81 milionů, především těch, co už tady dávno nejsou, ze kterých snad jednou něco dostaneme, protože to jsou dluhy po stornech a tak dále, které na vás vůbec nejdou. Kdybyste každý, jako kdyby měl za tohle odpovědnost, tak vás to bude stát ještě slušný peníze. Jednou, když si vezmete, že teď nedávno jsme teprve spustili rozdílovky z VIPek a z franchise samozřejmě bylo, a přidali jsme nový bonusy, takže i když se to možná nemusí jako kdyby úplně zdát, ale tohle číslo, těch 17%, každý rok klesá o 1%. Někde jinde naopak u Broker Trustu za poslední dva roky vzrostlo o 2%. Takže jasně, že vždycky někdo může nabídnout něco někde víc, ale celkově do toho biznesu investujeme zdaleka největší peníze. Právě protože věříme, že dlouhodobě se to vyplatí a samozřejmě je to díky objemu. Další revoluce, revoluce v nástrojích korporace, revoluce v podnikatelských modelech, to asi patří někam jinam a nechci to úplně rozebírat, ale základní věc, ve které jsme udělali revoluci, a za to vám všem děkuju, že tady jste, že tady sedíte, že s náma podnikáte, protože je to především o lidech. A to je to, proč nás všichni nesnáší, to je to, proč nám nevěří, to je proto nám bylo vždycky říkat, vy jste vymytí a tak dále, protože nevěří, že by takhle mohli podnikatelé fungovat. Přece podnikatel funguje jasně, prodám, vydělám, prodám, vydělám, prodám, vydělám, takhle přece funguje podnikatel. A oni nechápou, že takhle podnikatel prostě nefunguje. Podnikatel funguje tak, že buduje dlouhodobě udržitelný funkční biznis, ano, ve kterém si mám vydělat peníze,
ale za který se nechci stydět, za který chci být hrdej a dává mě ještě mnoho úplně jinou stravu, kterou prostě nedokáží pochopit a proto ani nikdy nemůžou vydělávat skutečný peníze. Jenom ty krátkozraky, jenom ty, kdy jsem si udělal nějakou zkratečku. Nechápou to, že můžou být lidé, kteří podnikají s hodnotama, které jsou pro ně více než peníze. Že dlouhodobé podnikání a partnerství dvou subjektů je víc než nějaký mlm, který znamená přivedu lidi a oni něco na mě možná budou vydělávat. Služba a hodnota klientům, že je víc než prodej, protože já prostě chci mít vztah, chci mít dobrý pocit z té práce. Osobní vize, vzdělání a dovednosti, že to je to, na co se musíme soustředit. A samozřejmě to, že taky je strašně důležitá jednotnost v rámci jedné firmy. A to je to nejvíc, co jsme se vždycky odlišovali. Takže kde je partner z Modrý oceán? Především v tom, že žádná marketingová šméčka, reální investice, skutečná změna, skutečný vývoj kupředu, neustálý vývoj kupředu, to vás bohužel zklamu. Kluci myslí, že se něco zastaví, tak se nezastaví vůbec nic. A bude se furt dopředu a furt. A není to na to, že reagujeme na trh, my ten trh tvoříme. Nekopírujeme, nereagujeme. Jasně, že někteří jsou dobrý v některých věcech a my se rádi inspirujeme. Já taky mám rád kopírování, ale mám rád kopírování s přidanou hodnotou. Jdeme vlastní cestou jako lídři. Je to dlouhodobá strategie, bolí to, ale co je krásný, po těch 7 letech vidíme jednoznačné čísla a výsledky toho, co děláme a jak to děláme. Podle mě měníme díky tomuhle všemu trh, vytváříme unikátní službu, vytváříme si tržní prostor, který je jenom pro nás. A až to prodá broker, až to prodají ostatní, tak už tady nikdo jiný nebude. Ale banky tady furt budou teda. A my musíme dokázat být lepší. Na závěr, předtím než vám poděkuju za spolupráci a sdílení naší důležité vize, tak si vyberu ještě myšlenku, jednu důležitou myšlenku firmy, kterou sice, jejíž produkty sice nevyužívám, přesto musím obdivovat, co všechno dokáželi změnit a udělat. A takže poprosím o video Myslet jinak. Here's to the crazy ones. The misfits. The rebels. The troublemakers. The round pegs in the square holes. The ones who see things differently. They're not fond of rules, and they have no respect for the status quo. You can quote them, disagree with them, glorify or vilify them. About the only thing you can't do is ignore them. Because they change things. They push the human race forward. And while some may see them as the crazy ones, we see genius. Because the people who are crazy enough to think they can change the world are the ones who do. Takhle vnímám dneska Partners. Nás prostě nemůžou ignorovat. A když se podíváte, tak je sereme úplně nejvíc. Takže já doufám, že ještě pár let budeme srát. A ty, kteří to pochopí, tak získáme naši stranu. Krásný odpoledne, děkuji za pozornost.